Tak soupeř byl docela houževnatý, byl nepříjemný. Hráli hodně do těla vlastně. A dobře kombinovali, ale my jsme jakoby ničemu moc nepustili, protože jsme hráli zodpovědně a hlavně jsme si pohlídali ty nebezpečné útoky. S klukama jsme se domluvali, jako kdo bude kapitán, no a nějak jsem doufal, že na mě zapomenou, ale vlastně jsem tu 2 roky a ještě jsem kapitán nebyl. No, je to vlastně z toku jedna, no, jsou mělky na trávu. To je tady dobrý, že tady je 10 trav na těch ploch a pořád jsme na pravě. Jsme tu hlavně proto, aby jsme se pořád zlepšovali a udělali aby jsme udělali v lize dobrý výkon.